Strana 45, cvičení 3, přečteme si zadání. Napište, okolik korun se jedná. Úloha A8, 200 korunových bankovek. Raději jsem si to přečetl pomalej. Takže úloha A8, 200 korunových. 8, 200, 200 korun, no, krát 200. Tak, jak se to počítá? bez 0 a potom nuly k tomu 8 krát 2 16 a 2 nuly k tomu. Takže jedná se o 1600 korun. Je to tak? Výborně. Tak jdeme na B. 4 tisící korunové bankovky, to je potřeba pořádně číst, takže 4 krát tisíc, no tak to je jednoduché, 4 krát 1, 4 a 3 nuly, 4 tisíce. No a C, 70, tak já si to tady zrovna napíšu, 50 korunových mincí. 70 x 50, takže bez 0, 7 x 5, 35 a 2 nuly k tomu, 3500, tak myslím si, že to B kontrolovat nemusím. C mám dobře, no a vy si na chvíličku přerušte video a zkuste tady vypočítat D, E a F. Tak, a kdo jste poctivě počítal, tak jdeme kontrolovat. 40 200 korunových bankovek. 40 krát. 204 krát 2, 8 a 3, 0. 8 tisíc. Počítal jste někdo Ečko? 2 5000 korunové bankovky. To je jednoduché. 2x, 5000 10 000. A tohle to. To si radši ještě napíšu. To je Fko. 300 Čeho? 20 korunových mincí. 300 x 20, takže 3 x 2 je 6 a 3 nuly. Takže 320 korun je 6 000. Je, je to tak. Tohle se vám může hodit. Zkuste se podívat do vlastní pokladníčky. Rozdělte svoje bankovky a mince na hromádky a můžete to takhle spočítat, kolik máte našetřeno.